Takže, čau lidi, já vás vítám u mého prvního videa na tomhletom YouTube kanále a tentokrát hraju tady Fall Guys, nový update, přidali rankedy a je April Fools, no já nevím jak se to čte, to je jedno. Fools? No. Prostě April, April, no a jsem tady s Firem. Čau. No, takže můžeme jít rád tady Foolish Trios. Prostě Aprilový game mod. Uh-huh. A jsou to tria. Jsem nemocný. A my musíme mít jednoho randoma, protože nemáme kamarády. Jakože nemáme kamarády, kteří by hráli Fall Guys. No! Takže, za chvíli budeme ve hře. Tak jestli chcete lidi, tak můžu tady s Firem udělat, no prostě vlastní sérii, kterou jakoby udělám, že road to ten nejvyšší rank tady. V tomhleto. Superstar. Ale to teď my nemůžeme jakoby se zvěnout do hry spolu. Teď tady nejsou za první dva a za druhý, no. Ani do toho normálního knockoutu se bez tebe, jako, zase nikdo nechodí. Zase, no tak podle mě nás to zase disconnect, ne? Ale proč já jedinej můžu chodit? Vidíš, no, že se hejbu? Já taky jakože můžu chodit, jako, ale nevidím, že byste vy chodili. No to já taky nevidím. Nefunguje jim to, no. Tak když tak, jestli nám to zase disconnectne, tak třeba je to celý prostě... aprílový. Jo, počkat, co když ten apríl je to, že nás to prostě disconnectuje? Podle mě to je možná ten jejich apríl. No, mohlo by. Ok, hej, já bych teda zkusil, no ne, hele, já teda leavenu tu party a půjdu prostě to, půjdu normálně sám jakože to, ranked knockout, ok. Tak já to zkusím taky. Já už jsem ve hře. A já ještě ne. Je to hustá mapa, no. Teď už se všichni hejbou, jo? Takže, pohoda. Okay, no tak to je fakt jako, já mám rebound teda jako první hru. Já taky. Je to jako nová mapa. No, já taky nějakou, prostě jak tady jsou takový jakoby... speedy. Furt. No jo, však ty takový ty s těma ty lesní mapy, kde mají takový to noční pozadí, tak jsou nový. No tak to. Já jsem se roztáhl. To byl nějaký bug. No to. No to se občas děje hlavně v kreativ kolech, ale někdy se to může stát i v těch původních. Kamo, tak já jsem... Magor. Ok, hej, tady to nesmím posrat, tady to je moje placement kolo. No asi taky. Ale... Není žádná nová hudba, ok. No, jaký hraješ jakoby poprvý rankedy, ne? Takže pro tebe je to taky placement kolo. Jo, ale podle mě já budu špatný. Já jsem jeden z posledních. No já jsem poslední. Já jsem první. Počkat, oni přidali konečně tady to na ty lapy do kreativu, jakože takový ty, jako musíš dát jakoby 2 kolečka kolem toho. No oni to konečně přidali do kreativu. Kámo! Nevšiml, já myslím, že to je jako normální race. Není. Aha, tak to si pak nějaký zkusím možná udělat. Dobrý, kvalifikace. Já nečekal, že přidají nový jakoby vlastně game mod, i když je to jakoby vlastně varianta race tady to. Tak teď jsem Cože, oni měli jenom jedno kolečko, tak to jsem nebyl tak špatný. Jsem živej. Já jsem první, ale zatím, takže dobrý. To je pohoda. To je se mnou Venom. Ok, nice, už jsem. Mě už to načítá do dalšího kola. Co mi padne? Hopsy Legend. Kolečka. Tak teď jsem, no tak jsem chcípl, no, takže jsem už druhý, už mě někdo předehnal. No tak nejsem druhý, jsem ještě hůř než druhý, no. Bodový tam kolo, vidím ne jako race, tady to. Jak tam půjde víc lidí. Ale bodový kola jsou mega OP, přesto se dá udělat tolik věcí, tady se přesto udělat korunkový kola, tohle se přesto dá udělat. Kamo, ale předtím... já asi teď vypadnu, on už se jeden kvalifikoval. Jo, a já mám zatím jedno! To je volek. Zlatý! Nice! Nice. To akorát mě zdržuje, může to už skončit! Já nechci sledovat tady ty nooby. No, tady to teď už dá. Nice. Ne. On teprve teď se dostal jako první kolo. Jakože teď teprve dal první kolo. Tak to... My máme Skyfall. Vy máte už třetí kolo, já mám pořád první. Ono
u mě skončilo první, vy už máte třetí. No to je na hovno, jako to naše. Proto je podle mě teď prohrou. A když Skiffle je dobrý, já ho mám celkem rád. Já ho neumím. A něco jako... OK, Survivaler, OK, zajímavý. To je myslím jediný survival kolo v rankedech, Survivaler. OK, ale mám tady proti sobě celkem jako velký nooby, takže to by mělo být celkem lehký ten Survivaler. Kamo! No nic. Kamo, tak. Zlatý! Zadarmo. Proti mě celkem No, je nic. jako hodně dobrý hráči, takže nevím, jestli dám win. Podle mě win nedám, ale jakože aspoň na nějakého dobrýho kola bych se mohl dostat, jestli teda nevypadnu na Survivaleru, protože Survivaler je actually podle mě jednou z nejtěžších těch survival kol. Kamo, on už se jeden kvalifikoval, ale já Kamo, ještě ono musí chtít Já top mám 8 lidí, půlku GG. bodu. Kamo, já si prostě neumím do toho trefit. Kamo, 5 lidí už je mrtvý. Dobrý. Ještě tři musí chcípnout. Ne, kamo, mě zbývá jeden. Pojď. Nice. Trouble, to se podle mě nekvalifikuje, tohle moc neumím, Bubble Trouble. GG. Proti Jsem mě celkem je jako uvařen. posledních 3, 4, 5, 6, 7 lidí proti mě. Ty máš ta finále? No, je proti mě 7 lidí, tak nevím, jestli to je finále. No jo, když bývá 8 lidí, tak je finále. No se mnou je 8 lidí, no. Circle O Slime. No, tak to nevím. Jo, to je podle mě to, jak to neumíš, jak jsi na tom jednou mega prohrál. Kámo, já jsem ještě nezískal ani jedno a to už to trvá třeba tak půl minuty to kolo. No, tohle to mi moc nepůjde. Kámo, oni se 2 kvalifikovali, já mám 3. To tryhardím úplně. No tak hovno. OK, no tak lidi, to by to bylo všechno pro tohle video a čau. Jo, pro mě taky. Čau.